Čau lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího videa. Existují pouze dvě výmluvy na to, že jste ještě neslyšeli o těchhle do nekonečna se otáčejících kravinách. Buď jste mrtví, nebo jste mrtví. Nicméně předpokládám, že většina z vás tvrdí, že tyhle věci zcela postrádají smysl a jejich existence je zcela zbytečná. Nicméně, jak víme, já přemýšlím trošku jinak a tak se mi podařilo najít pár velice zajímavých využití pro tyhle zdánlivě nevyužitelné nevyužitelnosti. OK, kámo, žádný blbosti. Já to udělám! Ty to fakt uděláš? Já to hurva udělám! On to fakt udělá! On to vážně udělá? Fakt udělá! Ty vole, on to asi fakt udělá! Ty vole, on to udělá! Já to udělám! Tak to do prasele nedělej! Dobře. Ty vole! Ty vole! Ty jsi to udělal! Já to asi fakt udělal. Ty jsi to fakt udělal! Jo no. Synu, tím, co jsi udělal, si mě i maminku velice zklamal. Tvůj táta je fakt nasranej, kámo! Vážně jsme nečekali, že bys mohl být něčeho takového schopen. Je mi z tebe na nic! Můj syn! Fuj! Dlouho jsme přemýšleli nad tím, jak tě potrestáme. Tak a teď si úplně v hovnech. Rozhodli jsme se, že tě vrátíme tomu Vietnamci, od kterého jsme tě koupili. Jo, kámo! Počkat, cože? Dobrá, zkusil jsme teda fidget spinneru. Teď to musíme říct našemu opravdovému synovi. Stejně si myslím, že se mu u pana Nguyena bude líbit víc. Můžete mě tady mlátit jak dlouho chcete, ale stejně vám neřeknu, kolik youtubeři vydělávají. Jo? Myslíš? Dobře, řekl jsi to sám. Ne, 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 ne! Tak, pane řidiči, prosil bych vaše doklady. Z jakého důvodu? Pane, srazil jste asi 10 lidí a všichni jsou spolehlivě mrtví. Ale já jsem pořád naživu. Dáte mi tedy ty doklady? Drž mámu. Prosím? Táhni do háje. Pane, já vás slušně žádám. Vypadni. Vy máte pojištění na pokuty, že jo? Jo. A celou dobu to natáčíte? Jo. Tak nashledanou. Si myslím, vole. A kup si moji mikinu. Tohle mi vůbec nepomáhá. Synu, musím ti něco říct. No a to bude nejspíš do tohohle videa vše. Připomínám, že už je v prodeji nový merch na podporu mojí tvorby, takže nezapomeňte kupovat, v popisku videa máte odkaz. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit palcem nahoru nebo dokonce odběrem. A to bude asi vše. Takže zatím mňau, mňau.